čau lidi, dneska z toho nového videa a dneska si tady zase dáme CS s Filipem. Čau. Doufám, že se hodně těšíte, protože si jdeme hrát CS. Jo, a hned naši teammates tam všichni poumírají, jako vždycky. Po dlouhý době, že jo? Ano, jo. Asi si říkáte, tak to je hustý, že zase natáčí, co? Natáčím. Po dlouhý době, jo. Co? Začal jsem natáčet po 6 měsících, ale to je úplně normální u mě. Oni tam... Já vím, že oni tam na nás vykuknou a my dostaneme. Já jdu tudyma. To jsem to viděl. No jo, jsou tam naši už. Já tam jdu zatím. Jau, kamo 35 mám. Já mám 2 kily. My víme, kde je ten poslední týpek, ale on tam kempí. O, to je hrozně... Na jakém místě kempí? Na spawnu. Jo, dobrý, je mrtvej. Jsem nejlepší pomocí své Jak to, že jsem ho zabil, když jsem... jedno. Dobrý, ještě si nedal žádný kill. Ne, ale já jsem střílel po někomu, kdo měl takovej aim. Aha. On po mně střílel. On má lepší rychlopalnou zbraň. Já mu dám 3 rány, hlavně mrtvej. Jo, ale ještě, dáme si takovou soutěž. Za 500 odběratelů tady na tomhle kanále udělám nějakou soutěž v obedny do CSK za 500 odběratelů. Že kdybyste chtěli, tak můžete dát odběr. A hodně mi to taky pomůže. Do mě obejít. A... On tam určitě někdo bude, hele, si myslím. Jo, tu on tam je se SGčkem. Kamo, já jsem se teď hrozně léky třeba. Jo, dobrý, už mám kill, dobrý, já jsem se tak bál, že už dneska nebudu dávat killy prostě. Dezerit! Jsi mrtvej, jo. No, dobrý, on tam byl nahoře. On mě viděl přes dveře, tam chudák ležím. A týpek tady nahoře kempí, a on... No, já jsem mrtvej už. Ok. Ani jeden z nich nemá bombu. Já zabij ho. No tak, kam to je? To je debil. A to je, no. A to na tom dělal jako co, kámo. A to nemůžeme dát, počkej. To nemůžeme dát podle mě. Jakože ne. Ach jo, to je blbý, no, asi si beru MPčko, protože to tam asi, to jsem v minulý hře přece dal ESO prostě celý. A tam ten týpek jako, oni mají bombu a oni... Ten čumí do blba. A ten kámo... A Kámo, veď, co děláš? A jsi debil? Nebo co? Kámo, on se prostě všude rozhlížel, ale potom neuvidí toho týpka, jedinýho, který tam který na něj čumí. No dobrý, no. To je úplně k ničemu potom ten tapek. To je jak hrát s NPCčkem. No to je horší, ne? To je, i boťáci jsou lepší podle mě. Možná někdy. Ne, vždycky. Vždycky? No, oni tam aspoň tak debilně nekempí jako ten týpek. Jo, nikoho jsem snipnul. Znám si Eagla, jde snipit s Eaglem. Kamo, Prime? Kdo hodil ten blbej flashbang? Jestli jsi byl tam, kde jsem to hodil, tak ty jsi tady, tak to nebyl můj flashbang. My tady máme dobrý, my to asi jdeme rushnout na spawn. Ale tam někdo s MP a VPčkem, to bude tak... Já potřebuji, aby se mi někdo šel. My tady hrozně... Jsme tady jenom 2 týpci. Kamu, já potřebuji helpnout. Jako... Nevím, no. Jako jsem... Dobrý, dali jsme to. Bomba. Středo. Prime. Co nám hraje Prime, Dané? Jo, že jo. Chci tady koupit do automatu něco. Já mám pořád jenom 1 kill, to je hrozná bída, to je bída, kámo. Já mám 4.
Mít jeden kill, to je nejhorší prostě. To je horší než mít Nebo dva ti killy. dáš, jestli tam půjdu jak idioti, tak jo. No a oni tam nikdy nechodí jako dementi přece. Já už jsem zažil, že chodil jak dementi. Jako tady, jo? Jo, tady na té mapě. Já jsem tady kempil a tam prostě 4 tápci šli a jim dal postupně všechny 4 hlavy. Jdu trošku tamhle naštva. Že ono je blbý, že já pořád jenom kempím, mě to taky nebaví už kempit. No A já jsem to... kempení je nejlepší. Já no tak AVPčkem jsem dostal Kamu, skoro. on mi vyžral kill, chápeš to? Dobrý, mám kill. Jo, Deepek tam zase kempil, jak jinak. Na spawnu. Co tam, je tam týpek na spawnu, tam prostě kempí. No jako jestli chceš, tak můžeš jít na spawn. Tam je jeden týpek, který mi tam podle mě zabil. A on tam avkuje, ale. Můžeš ho upálit. To je nejlepší způsob. Lava. Squeezy. Zase jeden kill. Rajme, co tu děláš? Asi si, kolik mám peněz, 6 000, tak já si asi beru AVPčko. AVPčko. Nejriskantnější zbraň v CSku a taky nejzaběčnější, no to nevěřím. Ok, 2 AVPčka tady jsou, jeden z nich si ty. Mohl jsi mi to aspoň nechat tápku zničit. Hodíme vám tam granát, pokud doletí. No možná, že na těch mapy z Bombu Delta nejsou ty AVPčka moc dobrý. No. Dostal někdo AVP. Ok, tam někdo už? Rek taky. Kam, tak ty ten skoro umřel jako. Takže já tady potřebuji helpnout. Jo, ty jsi tam už, jo? Jo, ale tam Daze Raid a Map VIP. Ne, nikdo tam Zeus? není. No, Zeusku. Ze zádu jdu. Jdu Marvips. Ne, Marvip. Dědek jeden, bez zubů. A nekudy jdeš, tak tam je tápek, ještě jeden. A kempí tam, že jo? Jo, kempí. Tak tam se mi nechce. Já půjdu to jdeme nahoru. To je asi nejlepší. Nahoře jsou 2 a neví o tobě. Dobrý. No tak ty tam... Jeden je vevnitř. Jo, tak já tady můžu teď kempit, co? Dobře. No, Madvip je na tom našem kempícím místečku. Jo, týpek. Madvip... Jo, dobře. A poslední má bombu a jde úplně dolů na B1, což je dobře. reaktor. Kde je ten druhý? Ale ta nemůže už dát. Ne, dal to. Jde druhou stranou, kudy jdeš ty, tak tam jde. Ne, jde na jo, kryje. Týpka tady žádnýho nevidím. Jo. Kamo, ne, škoda. Madvip. Nenávidím Madvipa. To je špekon tlustej. To, náš úkol zastřelit Madvipa. Jo. Takže AVPčku už neberu, i když mi to dalo docela hodně killů, ale... Beru asi... MP5. To asi bude nejlepší zbraň. Jo, s tlumičem. Já potřebuji, já nechápu, kde ty týpci z toho našeho týmu vždycky jsou. No možná, ale oni to tam jdou Prime je tam ze Stalkerelex 404. Já si myslím, že oni jdou rushnout té spawn, ne? No to je spawn, ne? To není náš spawn. Nestřílejte do toho. Nebo do toho střílet zase. Madvipe! Ty jsi mrtvý, jo?
Já nenávidím toho debila jednoho tlustýho. Jde za tebou, on tě zabije. On za tebou. Zabij Madvipa. Jo, dobře. Debílek je mrtvý. No já mám vždycky, debilové vždycky Ale ještě skape. tam je ten. O to nezajímá. Ten jde dolů. Já jsem ho viděl, jak jde dolů, no. To, Eevee, to 1-6-2-2 jde k tobě. Teď, pozor, tady. Ona o tebě ví, jde taky ne, nejde dolů. Jo, hraboš. Jo, je po hraboš. Eddie Murphy, ty budeš mrtvý. Nebudeš, on jde kempit nahoru. Dobrý, tak to teď nemám žádný problémy. No, on stejně zabil. Kudy jde nevím jak to je, M9 RVS, tak tam má bombu a půjde asi nahoru. Dobrý, tak to tady asi můžu kempit. Ne, Dane, jde nahoru, jo, je po něm. Já jsem mrtvý, konečně. Má dobrou fotku. Dobrý, lidi, dáváme to úplně v klidu. Easy peasy. Jo. Lemonský. A než začne hra, řekneme nějakou motivační řeč. To je Myslíš nejdůležitější. nějakou? Ještě No, najdu. jdeme do toho, musíme to vyhrát, nějak umřeme. To je motivační. Jsi nahoře. Aha, tak Eevee, tak už celkem asi útočí. Ten tam, jako jde to. Jo, dobrý, tam jsou už mrtví. Dávej si tam pozor, Tady tam házím flashbang dolů. Trefil jsem se. Já jim tam hodím grana, ať tam ne... Já jsem... Nějakých hodně umřelo. Dobrý, je mrtvý už. Já jsem někoho zabil. Madvipa! Hlavní nepřítel Já mám je hrozně mrtvý. málo, já mám teď, řekneš mi, jestli tam někdo je teď zrovna? Já tam potřebuji teď vylízt tu dema. Já nejsem mrtvý. Ne, já vím, jestli mě tam budeš Jo, kontrolovat. hodil tam návnadu. Dobrý, já jsem, dobrý, tady je, tím to vypadá, že tady nikdo není. Dobrý, no, protože točím na YouTube, tak tady nebudu krimpit přece. A tady má někdo, kámo, flashbang. Co tam hodil ty? Ne, já už neměl. Dobrý, dali jsme to, easy. Jeho vlastní zbraň ho zabila. Kde? Jo, Madvip tam tak hezky umřel. Já jsem mu totiž, já nevím, jak jsem to povedla, já jsem mu trefil nohu. Aha. Já bych jako teď asi nešel moc kempit, co ty na to? Půjdeme spíš Jdem to rašnout celý. Jdem to rašnout, no. To asi, jenže Tak lidi nás nesuďte, my to jdeme jen tak to kolik to tam hodili? Kamo, tak to mi neříkej, já vůbec nic nevidím. On tam je nahoře, pod nohy mi hodíte. No tak já radši Ty mi to tam házíš taky? Já se netrefím. No, já bych šel radši to není, to je cizí. Bych šel... Kamo, what? Ne, nesmíme. Hlavně to nesmí být, kamo. Ne, dobrý, to nevím. Kamo. Nahoře, Luci Madris boss. Nahoře kempí prostě tápek. Aha. Kemper. Nikdo nemá rád kempery. No. Tam stojí za tu bednou. Jo, vím o něm už. Hej, on diví, Luku, vodí. Teď tě zabiju. Všichni tady. Za tebou. No. Horror X-ko, on tam čumí do blba. Ale dobrý, ten týpek tlustej špekounský je mrtvej, to je nejdůležitější. Jde tam ještě jeden. Kudy má? Horror X-ko, tak jde těma žlutýma dveřma. Aha. Teď má bombu. Nebo bude obejít celý a jde těma našima žlutýma dveřma na žebřík a nahoru. Jo. Jo, jde tam umístit, jde placenout bombu. Ne, on vás jde obejít, žlutý dveře ze zádu.
Dané, teď půjde. On to vůbec... Já nevím, ale jemu hrabe asi. Jak to? No on to prostě celý do kolečka dokola obešel. Takže Já on nejde... kdybych jsem to hrál za ní, tak už to... Tak už tu... No on to ještě nestihne ani plejsnout. 7, 6. Jo, ono to ještě zabíjí. 4, 3, 2, 1. On to Pěkně mi, pěkně mi. Tak jo, dobře to vyhráváme. ještě, že mají takovýho debílka. Aha, tak. Tomu dají určitě kick, si myslím. Jo, zabili ho. Ne, nesmí ho vyhodit. To je nejlepší kamarád. Jo, je, no. Budeme mu říkat Arnošt. Ale kámo, víš od koho mám molotov? Od koho? Od toho hraboše. Jo, hraboš český. A potom, Škodí všem, no. a potom, jako, asi to bude nějaký kvalitní víno z roku 2001. Dýmovnice. A to je dobrý, ale že nám ji sem hodili. Protože aspoň my se tady můžeme přecházet. Takže oni vlastně udělali něco pro nás. Hustý, co? Ale já se teď hrozně bojím tam vyjít třeba. Já už úplně vidím, jak tam prostě bude... Kde seš ty? Jo, dobrý. Tam jdeme. Jo. Já mám debilní aim. No, dobrý, ale oni do nás jdou i ze zadu. Třeba help, tady. Jo. No, dobrý, jsem mrtvej. Kámo, ty s Negevem, to jsou takový lůzři. Já nesnáším týpky s Negevem normálně. Dobrý, to je ten týpek s Negevem, to je takový loser normálně, to ani nejde. No jo. Chápeš to? Negev. Kamo, Ne. kamo Negev. Já můžu mu říkat ještě jinak. To radši ne. Já asi taky beru, kamo, já vlastně nemám Negeva, já jsem ho vyhodil. Takže lidi, vy si můžete to, co jsem chtěl říct, tak to si můžete domyslet. Negev, tak čemu to asi tak se hodí. Jakože... K ničemu. Jsme nemyslela family friendly kanál, jo? Ne. Jsme family friendly kanál. Žádný Kamo, on mi prostě hodí do... Tak si flashbang. Kde jsi ty? Někdo má nahoře Skara. Jo, já jsem dostal augem. Ty jsi to nešel tady... Já nenávidím teď Madrid. Kde byl jeden tlustej. Ale tady jsou všichni tlustý, víš to. Kamo, kde je ten... Oni jsou všichni na střeše. Jdeme, kudy jdeš? Ty tady, kde seš? Jo? Tak tam je Zenida, jo? A ona kdybys vyšel, no tak tě zastřelí. Dobře, takže to. Tady taky budu kempit, jestli chce. Jo, jde. Neví o tobě. Jo, už o tobě možná ví. Ne, neví pořád. Já nevím odkud. Tady jak jsou, tady dveře, jak jsou. Na druhé straně, Dané. Tyhle? No, tak ty tam jsou dva a je tam Arnošt. Dobrý, takže Arnošta bych mohl zabít. Zenida tam jde. Ne, nejde. Jo, teď můžeš. Dobře. Počkej, horor. Ne, Arnošt. Arnošt, nezabíj nám. Můžu tam jít za Arnoštem? Za Arnoštkem. Arnošt jde za tebou. Počkej, Arnošt jde za tebou. Dobrý. No neví o tobě, teď můžeš, zabij ho. Zabij Arnošta. Aha, Arnošta. Koukni na tu hlavu prostě, jak tam visí. Takže nemá nic proti Arnoštovi, ale... Umřel Poslední kolo, tohle musíme dát. Hoši, jdeme do toho, hoši. Jo. Kudy ma teď půjdeme? Už někdo rozstřel ty okna. Mi rozstřel tu ventilačku. A nikdo nemí házet flashbang.
Chápeš to? On ten týpek... Jo, dobrý, já jsem mrtvej. Zase negev, kámo, jak jinak, vždycky negev prostě. Taky jsem dostal, za 42 dostal. Kolik máš? 21, haha. Říkám, ale já si myslím, že ty týpci s tím negevem to musí být tak smutní lidi v životě. To je musí šikanovat, chápeš to? Hej, tak já už vím, proč si ho asi kupujou. Proč? Ono to je maximálně přesný kulm je schopný potlačovat palby a na náročnost je 4 hvězdy a stojí to jen 1700. Aha, tak počkej, jdu se na to podívat. Kdo si to tam dal taky? My máme jednoho a to je ten debil. No to je nejhorší, no. Kam tenko, my to ještě, já si asi potom vážně beru ten těžký kulomet, nebo co to je, nevím. Negev. No to není negev, protože ten negev stojí 5200, ale ten druhý tak stojí jenom 1700 jsem Mně se díval. stojí negev to, 1700, u mě stojí negev. Aha. No že jsem si dal tak debilní zbraň. Negev? Tak já mám negev za 1700. Já nevím, kde je teď. Dobrý, no. Já si tady asi vezmu tohle, dobrý. Až umřu, tak si můžeš vzít můj negev. Já jsem si vzal M2 Kulometem. 49. Kamo, yes! Kamo, a ten M249 je mega přesná zbraň. Nebo aspoň si myslím. Mně došly náboje. Já na ty teroristy používám jejich vlastní zbraň. Kulomety těžký. Oni milují kulomety těžký, víš to? Já! Jsi dostal? Madrid mě zabil. Madridy, jak nenávidím. Mě vyzabíje celý náš tým. Jo, dobře, zabil si negevem. Je tam ještě jeden tam jde. A on má AVPčko, takže... Hej, jak můžeš mít furt na AVPčko? Jo, dostal. Hej, máme tam Arnošta. Arnošt, zabij Arnošta. Einsteine. A poslední. On stojí do blba. Tak už jde hrát. Beru zpátky, negev je mega dobrý. Nebo aspoň, ne, M249, to je mega dobrá zbraň, to je mega OP jako. On tady prostě stojí na střeše, čumí do blba do zdi, drží bombu. A celý je retardovaný. Takže on asi neví, co dělá, bohužel. Takový lidi jsou holt chudáci, kteří se nenarodí tak dobrý. Ach jo. Já jsem tak debilně hodil to. Hej, M9. Jo, dobře. Pěkně jsem ještě snídal. Tak jo lidi, kdybyste chtěli ještě nějaký video, tak můžete napsat do komentářů, můžete dát odběr a u dalšího videa. Čau, čau. Čau.